Pojď, Kubo. Tak když to urval. No, nási, ty vole. To je kokot. Ty vole, totálně na piču, vole. Hej, můžu vám tu brzdu, kretén. Jdu na ten pařec. Všechno jde do pračky. Jsem úplně na sračku. Chyba to mám odcítí hlívat. Hej, co? Co je? Co tohle? Ty jsi se zesral, ne? Nahraju. Chyťte! Hej, já tady ani nemůžu brzdit, ty vole. Já jsem taky nemohl brzdit, jinak bych se tomu pařezu vyhnul, vole. Ty si vlastně ten, vole, buskoval.